Kde jsou všichni? Asi dole, ne? Maj to na háku. Vyučování už začalo! Co potravuje? Dědek idiotský, ten to tady může zavrát. Ježiš, tobě teče krev! To je od Pimky, vykreténe! To z toho nikdy nepustí! Se tak musel zprávat! Do třídy a poprem! Nezapomněl jsi tam ruksák? A hezky všichni nahoru!